Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Rust. Dneska to bude jakoby, jak těžíme, takový blbosti. A zrovna jsme tady slyšeli shooting na Nexu, se jdem pozrieť. No. Já bude... Jo, vidím odkaď, vole. Jo, a dneska bude stream. Tony Killa dostal hit. Tvora metalky. Cože? Tvora metalky jsou dva. Tony Killa dostal hita. Já se nekážu hitnout, já jen nekážu hitnout. Machaj za stromem, Metýpe. Já po mě ještě šutí tvor, to si děláš prdel. Jsem dead. Může po mě ještě šutí tvor, že jo. Nejdu píče, ty vole. Jo, jinak nejsme rozestřeleni, jo. No, abyste nehejtili. Já si to týpka vypnu, jak... Nevypnu. Fuj. Ještě jsme nebyli na A to aréně. stane. My jsme to tady spustili oba dva. A vůbec ale neumím střílet, takže... Já jsem musím... Taky mrtvý. To by taky zabil? Jo, vole, protože vůbec ho tam přes ty stroje, přes ty skurvený listy nevidím, že jo. No Jsem tak- spawnu, stejně dostane zase. Já už jsem. Dostane, kámo, dostane, já už jsem next. Co se v naší metalce do prdele. Já jsem se nezabil. Dohaje. Kid sniper si musím dát taky trošku. Sniper. Sniper. Kid. Jsem furt nejsem do píči. Já už tady jsem. Lidi, jak jsem říkal, dneska bude stream. Jsem blbej? Nemůžu spawnout to, vole. Ve 2 hodiny odpoledne. Takže ve 14:00 budeme začínat. Hej, oni ho chtějí raidit. Jo. Já mu někomu dám hlavu, koukej. A na to, že nejsem vůbec rozšutěný, tak hezký podle mě. Takže máme tu traka. Sniper. Tvar. Nemůžu do píči. Dám kit sniper. Tam, ale víš co, já pomáhám tvorovi, vole, a on tam po mně začne šutit, no. My prostě šutíme po těch, co ho rejdí vlevo, po mně začne šutit, a mě zbylo se 20 HP. Já jsem taky šutil po tvoru. Teda po tvoru, ne? Oni jsou nahoře, Já ty. zdrhám. Já mu tam ten hit nedám, vole. Já jdu zezadu. Hej, já mám broxnu, takže možná vypnu. Já ho zkusím vypnout jen tak just for fun, vole. McDonald hit. What? Kámo, to lidi... Já jdu na aren. Já se tady vypínám a jdu na aren, lidi. Jsi dostal? On Lol. tady dám... Co se ani netrefil, nebo co? Přidat. Obrázek. OK. Já sem dám obrázek. Obrázky. Komu vylez tam ještě ty debil, vole. OK. Docvy. Zasahy. No, tady máte obrázek. Já ho tam zkouším snipit, ty vole. Jo. A mají výstražnou výhodu, že jo. A pro. Já jsem byl u té metalky, nebo kde jsem byl, ty vole, já už ani nevím. Kde mě zabil, jo, ty převodní jeho metalky, ty vole. Já jsem tady nechal nějaký ten ladder. A ještě mám starou myšku od notebooku, takže ještě. Mám to ukradla, jo. Ty vylez, ty kide, ty vole. Lol, A kam nejsem to vůbec zboural. rozestřelený. Takže lidi, nehejte. Proto se to možná na tom Nextu už tolik nelaguje. Hej, tady to vypadá. Jo, jasně, já dostanu hlavu hned, víš co. No právě. Jo, banán, jestli se na tady to koukáš, tak prostě se... To Nikila dostal hit. Tak se škyt největší.
Já zruším ten obrázek už. Tam prostě mám 30 hápek, víš co? Dobrý. Jen ty naky, že Niky, musel dostat ty hlavu, vole. No, tady má, vidíte. Just for fun. Seš největší kid a protože... Mě zajebe. Pojď 136 taky na metrů. arenu. Jdu na arenu, vole. Pardon, nevadí, mi teď zabije. Jsem se trošku rozšutit, ty vás jsem strašně slabý. Hej, pozdrav do videa, pozdrav do videa. Pozdrav do videa, kámo, pozdrav do videa. Nevadí. Zdravím do videa. Jo, díky. No, už se naučí teraz. Jestli tady všechno jsem ponastavovat, ty vole, že jsme to nechce ukládat. Jo, a vidíte, jmenuji se jinak. Vidíte, jo, jde. A já jsem pan Zelva. Jo, pan Zelvak, ne, jenom Želvak. Pan Zelva, jmenuji se pan Zelva. Jsem pán? Hej, on tady je Matrix, jo, a tady je admin Matrix a na tam No, ty vole, mě taky sundá, ty vole, takový jinuk. Asi ten Želvak, vidíte, to je on, to je ten Želvak, který si volám. Ale tady největší skill. Možná bude. Kapo. No, tak možná bude maximálně, ale teď fakt jako nejsem, jako netrefím ani tam. Jo, a tady to bude jakoby, no tady to prostě je dobrý, tady to je dobrá arena než od Rasterů prostě. Tady dostanete Kevlar, no tady dostávám už. Tak si prdel. Dead. Hele, hit, dead. Kámo, já to teďka nehitnu, víš co? Jo, dostal jeden hit, ty vás, jsem na sebe Já záda. No. Kámo, ty jsi záda. Chodí záda, ty. Kámo, já normálně se netrefím ani do toho deathshopa, ty vole. Jsem někomu Ale fakt je pomohl. to špatný, vole. Se zvu na to radši brokovnici. Si dám nějaký dam. Sniper Se vás vyndám, se vyndám 2 týsky. Ty tam tu brokovníky, jednou z toho nemůžu. To píči už na mozku. No jde, dobrý. Jo, Hitnul jsem týpka. to jsem já. No, tak to nebylo hodně moc těžký, když taky jsi špatnej, no. Nejsem rozestřelený. Možná. Už taky nebylo těžký, když jsi jako špatnej, no. Aha, no. No, kde? Matrix tě zabil. Taková lampa. Kámo, už taky viděl, co mi dal, ty vole. Kam teď nevím kde. Jdu záda. To by mě dostalo nějak, jo, skoro insta. Já jdu na Matrixa, kámo. Já mu jdu záda. Nebo nějakýho, to zkusím. Kámo, ten mě sundá. Ne, prostě to ani debil nehitný, víš co. Kdo sundal? Kámo, tam se bude Týmou, jdeme týmovat. Týmujou. Se snipem, nebo kdo to byl. Jdeme týmovat. Takže rozšutím se do tam oba. Dal jsem hit 2. Matrix. Kam dal jsem 2 hity, jsem dobrý. Kam já jsem už 2 zabil. Zabil jednoho. Kámo, ty seš kid. Jsem zabil jednoho, ale zabil jsem tebe. Je mrtvej. Týmu. A druhýho nevyberu, protože po mě tady jde Matrix, no. Ajajaj. Jsem myslel, že jsme to nakladuji. Ale co nejnižší. Kámo, já o mě může vědět. Nějaký písničky. Tam taky nemůžu, že jsem nějaký kokodéko. A co taky spouštíme písničky. Hudba. Tady pustím písničky, nebo sobě spíš. Dal jsem hit, tyhle, jsem dobrý. Je další 2, kámo. Další. Mám Můžu slyšet, aby tě slyšel. No, teď tě budou slyšet.
Já jsem zabil Matrixe, kámo, mám 2 kg. Kámo, já mu nedám ani ten hit, víš co, ty druhý. Ne, vole, já prostě nehraju to. A dneska jsem ještě nedal ani hlavu, pojď. Někoho jsem zabil. Co jsi dělal? Jsem přišel nějaký písničky. Jsem trošku tryhard. Jsem nějaký. Zdrhám, musím zdrhat. Týmujete, kidi. Já jsem řekl týmujete, kidi, no tam. Víš, komu jsem řekl Matrixovi? Já jsem to řekl Matrixovi, kámo. Ty kidi, týmujete. Ne, vole, já to nehraju. Proč mi musí 60 vkazek po si podě? Musím 60 vkazek polář. No už dostávám. Podeč. Ještě to bude down. Dostal jedničku. Lidi, teď to střihnu a uvidíte, jak teď budu dobrý. Máme tady, mi to prostě nelaguje, nevím proč. Nevím, prostě. Ne, prostě netrefím se ani. Já to nehraju, to skoro je nejedna z toho. Když mu točit, ale mám 60 flasek, ale laguje mi. Jo, jak to mám střihnout? Jistě, štíku. Už zeram. Jak to mám střihnout? Jo, já neumím nikdy s OBS. Já jsem, já už dostanu. Kidi, prostě kidi. Boys. Dostal. Mrtvej. Máš víc tak vata? Dávaj, že. Ty vole, co jsem ti to dal? Tam dostávám. Šípore. Kamo, já už jsem se takový jako rozděl. Já jsem zabil Matrix, to kámo. Jdu ze zadu debil, vole, když začnu psát players. Jasně, kapslo. Jak jsem říkal, takže ve 14 minut bude stream. Zrastu taky. Lol, sniper, to jako jako rozjel. To nemohu dát. No ty vole, to se nedivím, vole, že ho nemůžu zabít celé jak... Já jsem... Jasně, vole, po mě se slyší nějaká mrtka ze snou. Tam jdu rašem. Ale to se laguje i tak, když nestahuje. Kokot. To se taky laguje? Tebe? Jako tobě se tam se taky laguje. Protože já netrefím ani. Tyhle jde do piče. Kdy zahrajeme? A jdu dokáže opravit server. Se nelagoval jak hovno, vole. Jasně. Unskill. No, A jo. jo. Už to po mě lítá. Ty jsi tam ty? Jakoby, jo, tak tam Jo. jdu já taky. Ty tam jdu já. Já lezu na strech. Tady jsem, v garážích. Mám tyhle nějakýho buzera. No jasný. Čekaj. Týmu. No.
Vypínám hru. Co? Nedostávám. To nejde prostě. No. Už se nemůžu spawnout. Děti. No, spawnu jsem se. Nedostávám. Jde. Hej, ček, já ti řeknu, jak se jmenuji. Dementor. Lex 2 HP. No, on nedostal. Já nevidím. Já tě zabiju, jo? Možná. Vypínám hru. Se odpojil? Okay. Dejte video do píše a koukat se na pandy. Takže zdarec.